kapitola, sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat, ale nejenom obyčejné příklady, ale i příklady s jednotkami L a HL. No, L, žádný L, litry, jednotka objemu, litr a HL, hektolitr. Tak, 7 plus 4 rovná se 11. Zapíš. Ale tady musím pořádně dávat pozor. 7 litrů plus 4 litry rovná se 11 litrů. Jak bych si to mohl představit? Máte doma 7 litrových lahví s vodou, ještě 4 litrové lahve koupíte a ty je všechny vyleješ do umyvadla, takže tam budeš mít 11 litrů vody. Tak. 7 hektolitrů plus 4 hektolitry rovná se 11 hektolitrů. Jak bych si to opět mohl představit? 7 velkých sudů stojí někde a ještě tam přikulí 4 velké sudy. Takže tam bude stát 11 sudů, čili 11 hektolitrů třeba nějaké kapaliny. Tak, něco na odčítání. 13 minus 4 rovná se 9. 13 litrů minus 4 litry rovná se 9 litrů. Paní kuchařky ve školní jídelně namíchali 13 litrů šťávy, a vy už jste 4 litry vypili, takže v té várnici ještě zůstalo 9 litrů. 13 hektolitrů. Minus 4 hektolitry rovná se 9 hektolitrů, takže třeba ty sudy, tam stálo 13 sudů, a 4 už někdo vypil nebo někde odvalil, takže tam je 9 sudů, čili 9 hektolitrů kapaliny. To poslední zvládnete sami. Takže když počítáte s jednotkami, musíte je i pěkně správně pojmenovat.